Nazdar. Já jsem Honza a tohle považujte za nějaký první díl z miniserie o tom, jak kupujeme Ameriku. Když říkám Ameriku, tak nemyslím Ameriku. Myslím americké auto. To se taky jenom říká Amerika. No, je to podobné, jako když jdete na pokladnu zaplatit a prodavačka řekne všechno. Taky nemyslí všechno. Že byste chtěli všechno. No. Tak, tak to je. Tak, všechno? Ne, jenom tohle. Ameriku. Proč Ameriku? Já jsem se narodil v roce 1987, to už je pěkně dlouho, a odmala jsem sledoval všechny ty americké seriály a filmy a úplně jsem se zamiloval do toho života tam, aspoň tak, jak jsem to znal z té obrazovky, a úplně jsem miloval architekturu americkou a ty velikánský široký ulice a vysokánský baráky a všechny ty auta, co tam jezdili a vůbec všechno, co bylo spojené s Amerikou, od Rampa po Terminátora, tak to jsem měl rád. Že bych ten západní svět a ten přístup k životu ze západu, že by se mi to líbilo nebo že bych to miloval doteď, tak to úplně nemůžu říct, protože teď už si uvědomuji, že všechno je trochu jinak, než jak je to v televizi nebo v kině. Ale stejně, kdybych si mohl vybrat, tak bych si vybral, že bych se narodil někdy tenkrát a v Americe, tak abych v 90. byl nějaký teenager a mohl chodit na všechny ty kapely, jako byla Nirvana nebo The System of a Down, když začínali Deftones nebo všechny ty kytarovky, které poslouchám doteď. A nemohl jsem je pořádně navštívit, když začínali, když to ještě byly malý kapely, třeba Linkin Park, ježiš, to bylo super, že jo. Ještě plní síly. No, naživu. Půjdeš do pekla. No a hlavně jsem si přinesl z toho dětství až do sem takový pocit, že jsem měl hrát v kapele a moje představa vždycky byla, že jezdíme s kapelou v nějaké americké dodávce po Americe a že hrajeme písničky a takový jsem chtěl život. Pak jsem si říkal, dobrý, tak budu mít jako kapelu tady v Česku, budu jezdit dodávkou, budeme mít takový jako aspoň kapelnický život, kytarovej. Jsem chtěl říct sex, drogy a rock'n'roll, ale já nedroguju. No a jak tak postupně ustupuju z těch svých cílů nebo z těch snů, tak něco, z čeho bych nechtěl ustoupit, co se mě pořád jako drží, jako pevně, tak to je americký auto, americká dodávka. Abyste tomu rozuměli, to americký auto pro mě, tak to je takový stroj času. Něco, čím se můžu dostat zase zpátky. Stačím tam kazetu a poslouchám a mám pocit, že jako kolem mě ubíhá krajina, když jedu, takže to je jako, že tam prostě jsem, já jsem prostě takový snílek. No a zároveň je to taky kus takové jako revolty proti tomu systému, proti tomu, jak jsou všichni nastaveni nějak a všichni se nějak chovají. A já bych z toho chtěl nějak vyčnívat, aspoň sám pro sebe. Nepotřebuji pozornost lidí, to je v pohodě, ale sám pro sebe potřebuji, abych se cítil v tom davu lidí, v tom systému nějak jako bokem. Tak jako abych vyčníval. Nejseš nemocnej, Honzo. Nejseš nemocnej. Buď zdravý, jsi zdravý, už teď jsi zdravý. Teď jsem se uzdravil. Teď jsem se uzdravil. Teď. No, fuj, to je nos. No. Už dlouho moje vysněné auto je Chevrolet G20, což je velká dodávka s motorem V8, což znamená, že tam je asi vidlicový osmiválec, tak se tomu říká. Já se totiž nevyznám moc v autech. A chtěl jsem, aby ta moje dodávka, G20, tak jsem to chtěl s vyvýšenou střechou. A v Americe v té době, když tyhle dodávky dělali, tak tam byly firmy, které tyhle dodávky přebudovávaly na takový jakýsi pojízdný obyváky. Jakože máte obyvák na kolech v dodávce. Tak, jakože spousta pliše, koberce, dřevo a ta zvýšená střecha, takže jste tam mohli z toho skoro stoupnout. Všude malé lampičky, spousta různých vychytávek. Se zadních sedaček se dala udělat postel a tak. No a to se mi strašně líbilo už od pradávna a to jsem chtěl. No a postupně, jak jsem se o to zajímal, jak jsem se o to bavil s různýma lidma, tak jsem zjistil, že tyhle dodávky, ty přestavěný s těma vyvýšenýma střechama, takže to není úplně to, co bych si měl kupovat, protože do toho zatíká. Kvůli tomu, že ta střecha vlastně, když si to představíte, tak oni to dělají tak, nebo dělali, že odřízli střechu, vzali nějaký polykarbonát nebo to já nevím co, něco, z čeho si dělají lodě. No a tu loď jakoby
otočili, plácli to na tu střechu, přivařili nebo přilepili nebo co já vím. No a tím pádem teď po 30 letech do těch dodávek chčije. Mokro, plísně, hniloba, to nechcete v pojízdném obyváku. Stejně tak, jakože nechcete mít vyvýšenou střechu ve skutečnosti, protože to není úplně aerodynamický a ta dodávka sama od sebe, když jede a trochu zmáčknete plyn, abyste se jako posunovali rychlejc, takže jede třeba 18 na 100, což se dá přežít, ale s tou střechou čertví, jak by to bylo, možná by to bylo ještě víc. No a nejvíc mě od toho odrazovalo postupem času to, že když bych to chtěl sehnat v dobrým stavu, tak to vyjde na hrozný ranec. Jakože to je šilně moc peněz, třeba 500 000 a to nemám, já jsem fotograf. No a pokud mě sledujete už díl, nebo pokud jste tady byli aspoň na začátku videa a viděli jste znělku, tak v té znělce jste viděli americkou dodávku. To je Chevrolet Astro, který jsme už měli a už jsme ho prodali. A Chevrolet Astro, tak když to srovnáte s tou G20, kterou jsem měl vysněnou, tak to Astro je trochu menší. S trochu menším motorem, na trochu jiné platformě, ale pořád je to americká dodávka, do které se vleze 8 lidí. A možná to není až tak moc pohodlný, protože to není taková ta... Není to takový to letadlo, ten obří tank, který se valí po té silnici a je vám v něm dobře. Ale Astro je taková vesmírná loď Astro. Vesmír. Astral. Astro. Tak nějak to asi mysleli, ne? Já jsem si vždycky myslel, že G20 je pro velký dospělý chlapy a Astro je pro mladý kluky, který teprve jako začínají, nemají ještě miliony na to, aby si koupili velkou dodávku, ale chtějí si koupit dodávku, prostě taková malá, kompaktní, hezká dodávka, americká, s náhodem na zadek. Takže v zimě máte smůlu a to je to, co jsme si pořídili. Tenkrát jsme si tohle Astro pořídili, protože to byl nějaký jako starter pack. To znáte, ne? Když jako chcete přijít do nějakého nového systému nebo hledáte nějaké jako novinky a chcete do toho jako vstoupit, tak neuděláte to, že utratíte úplně maximum peněz a koupíte to nejlepší z daného segmentu a pak nevíte, co s tím. Aspoň takhle to nedělám já. Takže my jsme se s Kamčou, s mou přítelkou, rozhodli, že si pořídíme pro začátek něco levného, klidně v horším stavu, žádná leštěnka, nic podobného, ale prostě, že to bude dodávka, která jako pojede, bude troubit, přidávat plyn, když zmáčknete plyn, brzdit, když zmáčknete brzdu, že to bude blikat, že to bude mít technickou. A říkali jsme si, že tak rok, dva s tím budeme jezdit, pak se toho zbavíme, anebo to opravíme do nějakého dobrého stavu. No a tu dodávku jsme měli rok a půl a po roce a půl končila pomalu technická a my jsme zjistili, že nestačí třeba 50 tisíc na to, aby jsme to opravili tak, aby to šlo dostat na technickou, aby jsme s tím dál jezdili, ale že by to chtělo spíš 100, 120 a možná víc. A protože to nebyla žádná leštěnka, ten lak stál za hovno a vnitřek stál taky za hovno. Ostatně já jsem o tom natočil video, jestli chcete, tak se na něho můžete podívat tady nahoře. Teď to vyskočilo a můžete se podívat, já jsem o tom natočil 20-minutový video, kde ukazuju zvenku zevnitř celou tu dodávku, jaký to bylo. Takže si dokážete představit, proč jsem do toho nechtěl investovat peníze a proč jsme to prodali. A shodou nahod jsme to prodali stejným klukům, kterých jsme to tenkrát koupili. Oni mají dílnu a další americký auta, takže se o to můžou postarat, dej to dokupy, bez toho, abyste měli takový vysoký náklady. Důležité je říct, že já se v autech moc nevyznám, což jako je blbý, protože chci teď natočit tu minisérii, ten miniseriál o tom, jak kupujeme Ameriku. A nejspíš bych to měl doplnit o jako spoustu technických informací, ale vtip je v tom, že nejspíš budeme kupovat Ameriku z Německa a já jsem na internetu nenašel žádný videa o tom, jaký to je, když kupujete nějaký auto z Německa. Našel jsem na internetu pár článků a každý říká něco jiného a já chci tady do toho seriálu zaznamenat všechny ty zkušenosti, to, jak to celý bylo, protože když někdo další si bude chtít kupovat auto z Německa, třeba možná můj brácha, ten má taky něco takového vyhlídnutý, tak už bude vědět krok za krokem, jak to jako fungovalo, co je potřeba, co se povedlo a nepovedlo, to vám jako tady sdělím. Ale jinak jako já a auta je podobný jako já a kuchyň. A když říkám já a kuchyň, tak myslím, že když si kupuju novou kuchyň, nebo kdybych si kupoval, tak vím, jakou mám mít barvu, jaký dekor, jaká tam bude línka, vím, kde bude sporák, vím, kde chci mít myčku, kde bude pračka, kde bude lednička, kde bude všechno, to jako vím, ale technologicky nemám vůbec tušení, kde co jak funguje, jaký jsou tady chladící systémy, nebo kde jsou jaký vzpěry a vzpruhy, netuším. Amerika.
No tak abych to zhrnul, jo. Ameriku jednou už jsme měli, teď budeme mít další. Tenkrát jsme nechtěli investovat, koupili jsme nějakou takovou strágorku, kterou jsme si ale moc užili, bylo to úplně super a zjistili jsme všichni v rodině, že jako mít takovou hezkou americkou velkou škaredou starou dodávku je bezva, ale ještě lepší by bylo mít jako nějakou starou americkou dodávku, která bude ve fajn stavu. A to se teď v těch dalších dílech pokusím najít, vy u toho budete, a pak se pokusím pro to jet, u toho taky budete, pokusím se to koupit, u toho taky budete, a potom se s tím pokusím jako vrátit, zžít se s tím, no a pak si to užívat. Pokud byste k tomu měli jako nějaké otázky, pokud by vás napadalo cokoliv, co by vás jako zajímalo z toho procesu, nebo cokoliv v těch autech, co bych snad ještě jako mohl vědět, já jako neználek, netechnický typ, tak se klidně ptejte, pokud budu vědět, tak budu odpovídat. A to je pro dnešek asi všechno. Ještě chci poděkovat všem, co jste se mnou na Patreonu. Tady tahle obrazovka, kterou teď vidíte, tak to jsou všichni patroni, kteří za mnou stojí. To si vážím, protože no, víte co, o tom taky budu muset natočit video. Protože chci říct, co ten Patreon pro mě znamená, je to neskutečný. A pokud se vám jenom trochu líbí tohle video, ty, co jsem udělal předtím, nebo doufáte, že udělám nějaký další dobrý, tak se přidejte k těm patronům, co už na Patreonu mám, a tím mi pomůžete tvořit. OK, takže se brzo uvidíme. Díky moc, že jste se koukali. Pokud se budete koukat dál, tak budu ještě víc rád, než jsem teď. Takže klikněte na odebírat, pokud jste to ještě neudělali. Taky se tam ukáže zvoneček, s tím můžete zazvonit. A to je všechno. Tak a teď můžete jít zase na nějaký další video. Dívat se na to, co natočil někdo jiný. Taky natáčím dobře. Já natáčím jen tak u stolu. Tak. A mohli bychom někdy udělat ASMR, co říkáte? ASMR. Se čistil zuby. V pohodě. Půjdu ještě jednou. A šlerky mi došly. Tak jo. Vždycky, mě se vždycky do toho videa nechce, protože vidíte, jak jsem, jaký jsem jako zjev na kameře, tak to je hrozný, ale vždycky, když začnu natáčet, tak mě to jako baví. Pak se mi nechce končit. Potom si ale vzpomenu, že to musím stříhat a v tom momentě to prostě ustřihnu.